Ahoj, lidé dobří. Tak si představte. Ráno, jak se u mě zastavovali ti lidé, co mi dali ty pivoňky krásný, tak kromě těch pivoněk mi dali ještě tady ty sazeničky. Jsou 4. Tak já je dodat do zahrádky pod oknama. Tak, 1. A 4. Všechny 4 sazeničky jsou na svém místě. Tak teď ještě, aby se jim taky dařilo. Ještě, aby se jim taky dařilo. Uvidíme. Uvidíme. Dobrý den. Afrikánky a 7. Tak větší, než bylo zase takový prostý, že to dělá. Ty Afrikánky jsou na stejném místě, jako byly loni. Dívejte na ten kde. Dobrý den. No, letos chudáci jsou schovaný. Já jim budu muset na přes rok vymyslet lepší místečko. Tyhle ty teda nový, tak uvidíme. Uvidíme, uvidíme, jak se jim bude dařit. No. Uvidíme, uvidíme. Já jsem takovej mičurinec, velkoměstský. Je 1,5 roku. Se učím žít na venkově. Teda hrozně se mi to líbí, strašně si libuju. Koukejte, ten je hezký. Podívejte tohle, jaká je krásná. Co? No, tak to jsem se vám pochlubila. Ještě vám ukážu, jak řádí tady tyhle ty na okně. Ty jsou. No to jsem říkala, tyhle ty už končí. No. Ale tyhle. No tady jsou zasítí ty ranní pivoňky. Mám radost si zahrádky. Mám s ní radost. Tak, lidé dobří. Tak. Vrlíček můj milovaný. Ahoj ty kluku, já ti děkuju, že jsi se sem pěkně takhle nastěhoval. No, mám z tebe radost. A teď už lidi vážně. Ahoj.